Proč jsem přestal užívat anabolika a Víťo, celkom rád si pozriem tvoje videá občas, ale teraz mám jednu otázku. Ako je možné, že si pred pár rokmi vravel, že potrebuješ TRTčko, pretože máš nízke hladiny testosterónu, lebo ako dobre vieme, tak ak máš veľmi nízku produkciu testosterónu, tak tvoje telo proste stráca iskru, stráca život, náladu do života, chlap nemá libido a celkovo je to na hovno. Sám si povedal, že si sa tak cítil. A proč jsem začal, jak už jsem říkal několikrát, měl jsem klinicky potvrzený nízký testosteron, tím pádem mou nejlepší volbou, co se týče žití normálního kvalitního života jako mladý chlap, byla hormonální terapie testosteronem, což jsem učinil, změnilo mi to život o 180 stupňů k lepšímu. Jak říkám, jsme tady jednou na tom světě, pokud máš testosteron v prdeli, běž to řešit. Opravdu ti to pomůže, budeš se cítit mnohem líp. Nechoď na antidepresiva, na žádný takový sračky, testosteron je stejně nejlepší antidepresivum, opravdu uvidíš, že se potom budeš cítit 100krát lépe. Prečo dnes po rokoch si to otočil? Prosím ťa, neber to ako hejt, len ma to zaujíma tak ako aj mnohých ďalších tvojich fanúšikov, takže určite by bolo fajn nám to vysvetliť. Vôbec to neber ako hejt, proste iba otázka. Díky a drž sa.